Ale jo. Jsi šikovný. Jsme dobrý tým. Jo, to jo. Tři, dva, jedna, můžeme. Do, co? Ona ani není kluk. Pane bože. Cože, mi celou dobu natáčíme s holkou? Můžeš. Co? Ne. Protože... Sorry. Jsem nedočkavej už. Ale jo. Jenom brýle. Jsme se dlouho neviděli. Jak jde život? Dobrý. Takže nechuceně to na ně kouká. Já myslím, že víc jakože, jak jde život a ty. Tak jsem to nevěděl, jak jde život. Tak jsem brus, je dobrý. Dobrý. Tak jo. Můžu? Mhm. Aha, dobrý, no a chci s něčím pomoct. Chceš? Chceš s něčím pomoct? Chceš s něčím pomoct? Tyhle tam já jsem milion stupňů, já se umím. Behind the scenes s Týnou Kutovou. Takže tutoriál, jak se přeměnit v kluka. Uděláte si culík, hodíte ho dopředu, vemte si čepici, hodíte ji na hlavu, uděláte si ofinu. To tam zajelo dobře, to ofina. To bych měl natrénovaný. Vemte si brejle a jste kluk. Tadá. Jsme se dlouho neviděli. A už se neuvidíme. Oh damn, zabiják. Nadkové brvou and feelkins tu dřízaky podílejí na natáčení. Aha, tak asi čau. Kapucu, ještě jednou.